Dobrý večer, já vás tady vítám na dnešním večeru, kde můžeme přivítat provinciála Jiřího Tvoje-Stojetišova, arcibiskupa Plého. A tématem mého dnešního večera je 7 směrů rozvoje mladého člověka. Já když jsem to téma přišel, tak mě to hodně zaujalo. Já upřímně řečeno jsem velice zvědavý, o čem to bude, protože vy jste tam mluvil o nějakých vektorech a sklárech. A opravdu jsem tedy velmi zvědavý a moc se na to těším. Takže prosím. Já moc děkuji za pozvání. Já si myslím, že to, co je tady důležité, není to, že jsem u jezuitu, ale spíše to, že jsem nějak vystudoval psychologii poradenskou, takže to je z hlediska té psychologie, co je takové důležité pro vysokoškoláka, který je na vysoké škole, s tím je konfrontován. Já vždycky říkám, že přichází do zpovědnice ti lidé a říkají, neposlouchám rodiče, nemám úctu k rodičům. A já říkám vždycky, zaplať pánbu. Vy jste svých 25 ještě už poslouchali rodiče, je to nějaké divné. A je to skutečně jakoby fenomén, jak začne ta puberta, tak do té doby rodiče nám dávali všechny peníze, starali se o nás. My máme jediný důvod, proč najednou mít nějaké emoce proti ním. A přesto, že 13, že jo, nebo 15 a jako běž na koubě rohlíky, jasně. No a samozřejmě po druhém, třetím připomenutí si říká, proč ta máma taková blbost. Takže o tom by měla být ta přednáška, protože člověk se nějakým způsobem musí transformovat. A v té pubertě to, co je tam jakoby zajímavé, je to, že z toho jednoho centra autority, což budou ti rodiče, najednou těch center autorit je více. Škola, kamarádi, časopisy a z toho vzniká zmatek. Takže vlastně to období nějaké té střední školy je v podstatě jako definováno tím, že je velký zmatek. A ti lidé vlastně se učí tím nejlepším způsobem, empirickým, že prostě udělají chybu a pak se možná z toho poučí, že uděláme pokus, omyl a tak. A na té vysoké škole, tam a jako máme rádi na té střední škole, když jsme ve skupině, a tak pozorujeme ty druhé, jak dělají ty chyby, a jako rádi to taky udělali, a když vidíme, jako, že spadne a fakt jako nevyleze z té studny a utopí se, jo, tak dobře, to fakt nemůžu dělat. Takže ta skupina je bezpečná. Z toho důvodu jsme rádi v té skupině. No a potom přijde vysoká škola, to je ta situace, že vždycky na střední škole maturita, ne, říkám, jdeme studovat, jestli si přijde v té Praze, fajn, to se scházet, jasně! Jako dodržovat tu partu, ne? Přijde tady do té Prahy, tak jednou se sejdou, jo. Po druhé, třetina je pryč. Po třetí, další, ne? Až bude setkání a tam prostě přijdou 3-4 lidi a nejvíce spíše holky a ty jako, ti nevěrníci, oni nepřišli, nás zradili. Jo, a co se vlastně děje? Děje se to, že na vysoké škole najednou já už chci být sám za sebe. Já už nechci být v partě. Já chci být sám za sebe. A to je definice vlastně toho období na vysoké škole, že já už jsem pochopil, že to řešení těch více center autority je, že já jsem tou autoritou. Já si řeknu, co teda, jak to bude. A samozřejmě, když ale jste vy tím centrem, který má rozhodovat, tak najednou vznikají další problémy. A o tom by mělo být tahle přednáška. Takže v 7 směrů rozvoje, ty vektory skaláry, samozřejmě vektor je definován směrem a velikostí. Že jo, na rozdíl od skaláru. To znamená, je zajímavé, že my, když budeme říct rozvoj kompetencí, dá se měřit? Dá. Budou měřeny vaším platem. Budete dostat na vysoké škole, že budete měřit kompetencí a budete mít teda vyšší plat. A když budete šéf a budete mít kompetence řídit lidi, tak budete mít vyšší plat. Jasně, dá se měřit. Jakým směrem ty kompetence mají být? To jste se rozhodli, když jste začali studovat nějaký směr vysoké školy. V tom směru já chci být kompetentní. Jo? Objevování a zvládání emocí. Dá se měřit? Dá.
ve chvíli, kdy budete mít emoce tak velké, že vás zavřou do blázince a budete nebezpečit druhým a okolí, sobě a okolí, tak vás zavřou, abyste se jako zde zničili. Takže taky je tam určitá jakoby hrana, kdy vlastně si to dá změřit. Samozřejmě závisí to na nějaké osobnosti a tak dále. Osamostatňování se skrze autonomii, plné samostatnosti a kozávislosti. To je jakoby, přátelé, jestli zapamatujete z celé přednášky bod 3, tak to stačí. Zbytek můžete prospat. Jo? Ale ta autonomie nekončí v tom, že já jsem sám a dělám to, co já chci, ale ta autonomie končí až, že jsme vzájemně na sobě závislí. A pořád jsem autonomní, ale prostě člověk jako takový nemůže existovat sám. Jako jestliže prostě on by zahynul, umřel by, biologicky. To znamená, my jsme takové zvláštní zvířata, že my musíme jakoby vzájemně vytvořit nějaký síť závislosti. Přiděl mě práce, dneska někdo umí jako stolařinu, tady udělal ty židle, kdo z vás by to udělal, že jo? Někdo tady zatopil, já teda sestři hluboce se klaním, je to hodně, já jsem zvyklý na, já teď jsem přijel, že jsem v Olomouci, tam vizituju spolubratry, no a tam každý na pokoji má jako elektrický bufíček a jako přitápí si, protože tam je klendra maximálně. Tady jako, tohle je tam jako potom přitopení tím bufíčkem, jo. Takže jsme závislí navzájem. Jako kdo ví, jak se podojí kráva, jak se dostane mlíko, zajde se do kostu tam někde a koupí se krabica, že? Takže že samostatnost, autonomie neznamená, že jsem sám, ale že jsem ve vzájemně závislých vztazích. Jestli tohle si zapamatujete, zbytek můžete zapomenout. Protože to si myslím, že je jedna z takových zásadních věcí. Zbytek byste vymysleli. Jo, že kompetence mají zvládat, jasně, emoce mají zvládat, lidské vztahy fajn, identity fajn, smysl fajn, integrity fajn. A tohle jako těžko vymyslíte. Pokud se nad tím nezamyslíte. Takže potom mezilidské vztahy musíte budovat, rozvoj zralých. Dají se měřit mezilidské vztahy? To je zajímavá otázka. Jako, to je zajímavá otázka, nicméně my je měříme. My je měříme, že když zjišťujeme třeba se dají měřit tím, že vezmete papír a začnete malovat, já jsem tady a teď, jak blízko je mi ta druhá osoba, tak udělám vzdálenost a jak významné je v mém životě, uděláte velikost kruhu. A takhle si můžete jako dát mapu svých vztahů na papír a to měřitelné je. Já tam můžu změřit. Ty vzdálenosti, jakoby velikost významu, kterou ta osoba pro mě je, že ten průměr toho kružnice, nebo co to je, toho bodu, je prostě různý. Takže měřitelně se to dá, měříme to. Osobní identita. No, osobní identita, já si myslím, že minimálně v extrémních případech měřitelná je, protože řekneme někdo, to je důpas. Jo? A ten prostě jako nevyčí je. A tím vlastně řekneme nějaký soud, že vlastně neví, že až v takovém nějakém extrému, že skutečně nevyčí je. Ustavení smyslu, ano, dokážeme měřit, máme na to pana Froma, ne, z Vídně, Frankla, který vlastně se tím zabývá, vybudoval nad tím celou psychologii, dá se to měřit, jak moc smyslu ve svém životě mám. Do toho vlastně potom u nás křesťanů patří teda i náboženství. Integrita dá se měřit těžko. Ta jako to se měří jako ta se měří jako ve zkouškách, no. Tak
Ti, co byli na Bartolomějské, tak ti byli změřeni, ale jinak se to měří jako těžko. Nějakými testy nebo takhle, protože celá psychologie je založena na tom, že je to o tom, co vy o sobě řeknete mně. Jako nějaké jiné informace moc já nemám. To bych musel pozorovat váš život a zkoumat, jako, jak se chovali ve vězení nebo takhle, aby ta integrita tam nějakým způsobem byla. Ale dostaneme se k tomu. Takže vidíme, že je to různé, různé oblasti života a jsme řekli, že je to měřitelné, takže jsou to fakt vektory, ne skaláry. Tohle nás bude provázet a já se budu snažit vyjadřovat se k těm kompetencím. Tady asi si myslím, že není moc to vysvětlovat. Je jasné, že musí být kompetence fyzické, intelektuální, sociální, mezilidské, spirituální, duchovní, abyste mohli studovat. Prostě já musím vědět, jak vysedět ty, nebo napsat ty taháky, jak prostě musím být kompetentní udělat zkoušku. Jo? A to je prostě nějaká dovednost. Kompetence je dovednost. Jestli dovedete udělat zkoušku, tak jste kompetentní. Takže jsou dovednosti ke studiu, k práci. Je zajímavé, když se měří děti, se porovnávaly děti z vesnice a z města. Tak, děti z vesnice, kolikrát si myslí, je, kdo si myslí, že má více kompetencí, dovednosti? Obecně, to se zkoumalo nejširší. Množství, jako počet kompetencí. Děti z vesnice, jiný názor, z vesnice, dobře. Tak kolikrát ti vesničané jsou kompetentnější než ti měšťáci? Třikrát, desetkrát, přátelé. Šokovalo mě to taky. Já jsem teda z takové pokraje vesnice Ostrav. Takže ty dovednosti, přátelé, dovednost je schopnost zpívat, hrát na nějaký hudební nástroj, umět uřezat tady nějakou desku, postavit se před lidi, něco říct. To jsou skutečně jako dovednosti. Zkuste jako se tady postavit někdo z vás a uvidíte, jako, že budete přešlapovat a že to není tak jakoby příjemné, ač my se na mě dívají a tak. Že už budete komediant jako já, takže vám to je jedno. Aha. Dobře, já doufám, že je tam všechno. Takže to, že máme, musíme mít kompetentní, tak to si myslím, že na tom není, to vymyslíme. Emoce jsou zajímavější. Abychom mohli, další ten směr, který vlastně ve svém životě musíme umět, je zvládání emocí. Nemůžu tady někoho říkat, yeah, super! To jako můžu tady sice dělat, ale jako to moc jako z toho Vladimír není označený. Čeho? Já nezvládám své emoce, Vladimíre! Já nezvládám své emoce! Co mám dělat? Co mám dělat? Vladimíre! Co mám dělat? Dobře, tak jo. Takže, přátelé, první věc je, naše emoce jsou součást života. Tak se prosím vás ani nestyďte, nebo prostě jako, hlavně prosím vás nezablokujte. Když se vám chce plakat, plačte. Když se vám chce smát, tak smějte. Když se chce skákat, skačte. Když chcete skákat do propasti, zeptejte se, jestli jako je to možné, nebo jestli tam zábradlí. Jo? To, zase jako, to je to zvládání. Jo? No a ty emoce můžou být pozitivní, nebo nazvíme to toxické. Samozřejmě vedou pozitivní, vždycky to je, když přijde nějaký stres, zkouška, když to člověka nezabije, tak ho to posílí. Že jo? To je klasické. Takže pozitivní vedou k rozvoji osobnosti, co člověka nezabije, to tady je. Toxické vedou ke zhroucení schopnosti zvládat podněty z okolí a žít sociálně akceptovatelný život. Prosím vás, když budete jako vidět tady toho mého kamaráda, jo? On tam jako sedí, on je čulibrk a sedí tady jako pod tím, jo? Tak jako vidíte, on je jako on má takové zelené nožičky, takové jako hezké, maličké, jako zelené tyhle lampásky tam má červené. No, my si tak spolu povídáme, ale to nic.
Přátelé, když tohle budete mít a nikomu o tom povídat a nebudete tím nikoho zatěžovat, tak nepřijdete do bláznice. Když ale se budete chovat, že budete jako říkat, nevíš, čuj brka? Co to prosím, jako je? A budete se chovat jakoby tak, že ta společnost řekne, takový člověk je nebezpečný, tak pak vás zavřou do bláznice. A pak začnou zajímat vašeho tady čuj brka. Jo? Takže definice sociálně akceptovatelný život. Definice blázna není ten, že má halucinace a vidí prostě čulibrky. To ještě není blázen. Blázen je člověk, se kterým se nedá žít. Jo, to je zajímavé si uvědomit. Že až takového zavřou do blázince. Když je domácí násilí, jo, tak až pak ho zavřou. Ne kvůli toho, že vidí čulibrka. Takže jestliže prostě máme emoce, které nás vedou k tomu, že prosím vás, domácí násilí, chlap bije ženu. Tohle se stane ve chvíli, kdy ten chlap je zoufalý. To není normální. Žádný chlap prostě nebije nikoho z rozkoši. Z rozkoše, zvlášť jsou ženy. Většinou to je v situaci, kdy ten chlap je zoufalý, neví, co má dělat. A vlastně je v něm ta emoce, že prostě si cítím zodpovědný, že měl něco jako udělat, neví co, je v dluzích, já nevím, prostě prohrál barák, manželka mu říká, třikrát mi to sliboval a pořád to není. Jo? On je zoufalý, má zoufalství a v té chvíli se může tato emoce projevit tak, jako domácí násilí. A to popije toxické emoce. To je emoce, která prostě ničí vztahy kolem. Jo? Takže to je ty emoce, každý je máme, každý. A zvládání emocí, to zase záleží na nějaké povaze, jaký jsme, nebo tak, ale prosím vás, hlavně neblokujte. Když je někdo cholerik, přátelé, kupte si boxovací pytel, namalujte si tam tvář šéfa, nebo to je jedno, vyměnitelné, ne? A když nás přijde, tak prostě se vybíjte do pytle. Jako nic, jako tím zvládnete svoji emoci. Jo? Když jste jakoby melancholik, tak to budete mít emoci takového romantického vidění hloubky bažiny, ne, a tak tam jako v tom oparu jako raním budete vstoupovat a budete říkat, tak jsem ta brusalka, či nejsem. A budete jako toho, na tom hloubat, o hloubce této myšlenky, až teda tam jako už se utopíte. Jo? Takže vždycky každý z nás máme nějakou povahu a pro každého z nás některé emoce jsou blíže těm toxickým a pro někoho jiné emoce jsou vzdálenější. Které to jsou? Strach a obavy hrozí nezvládnutí situace a celkem zhroucení osobní schopnosti zvládat podněty. Tam prostě ten chlap, který jako bije tu ženu, tam on ztratil schopnost zvládat podněty. A prostě jako je zoufalý. Neví, co má dělat. Jako a... Tak přátelé, když budete chlapi v takové situaci, jo, nebijte ženy. Žena může být muže, to je v pořádku, ale chlapi ne. Odejděte. Odejděte ven, vychladněte. Základní antistresové cvičení chlapa je, že jde sám se zavře do garáže, kdekoliv, hlavně tam nechoďte holky za nima, ne, on se tam zavře, až si to uloží v té hlavě, pak se zase vrátí a je s ním řeč. Jo, ale nemá cenu v té chvíli po něm chtít nějakou akci. Může dojít k tomu, že on ztratí tu schopnost. Jako, blíží se zkouškové období, že jo, klasická věc,
Blíží se zkouška období, vím, že bych se měl učit a tak dobře, přinutím se sednout před ten počítač. No ale tak jako to tam ještě dám jako nějaký britské listy, ne, nebo YouTube, 3 hodiny pryč, jež, kvíze, jaký no teď mám hlad, abych se připravil na to, tak se musím jako dobře najíst, abych jako vůbec jako se mohl učit, že jo. No a tak proflákat celý den, jo. No a potom najednou to narůstá a ten stres narůstá tak, že on vlastně ztratí schopnost jako se učit, ten člověk. A to je právě to, že dojde k zhroucení osobnímu schopnosti zvládat podněty. Jo, on najednou prostě je v takovém tlaku, že už není schopen si něco pamatovat. A myslím na to, že přijde ta zkouška. Já to neumím. Já se myslím, že to budu umět. Já to neumím. A ztratil schopnost. A tam prostě je potřeba říct, dobře, tak dám zkoušku, ale prostě něco přečtu, co je zajímavého z toho předmětu. No. A že tam člověk jako by musí, jako, bych řekl, umřít. Nebo musí prostě zapomenout na to, že bych chtěl jako dostat všem slovům. No a jít tam na zkoušku a celá zkoušet. Že? Pardon. Takže zvládat ty podněty prostě neznamená to, že když budete někoho tlačit, že on toho víc udělá. Může dojít k tomu, že on se zhroutí pod tím tlakem. No, tak máme nějakou teorii optimálního stresu, která řeší vlastně kolik, jak mám tlačit na toho člověka, jak ho mám se odlehčit, když nějak něco je. Ale zhroucení osobní schopnosti zvládat podněty. Ten člověk se prostě v těch emocích zhroutí. A teď prostě jako je v tom zhroucení. Zpět. V hněv vedoucí k agresivitě, deprese, pocit viny, hanby a ostudy. To jsou hlavně holky. My chlapi moc vinu, hanby a ostudu. My flegmatici to moc necítíme. No, možná nějaký chovající, jo. Ale my flegmatici, nám je to jedno. Dysfunkční sexuální či romantická přitažlivost, že jo. Prostě je mi 25, ne, a nemám kluka. Tak co je na mě se mnou špatně? Nebo je mi 20, nebo 15, nebo 13, to je jedno, nebo 60 a nemám kluka. Tak to je disfunkční romantická přitažlivost. Ne? Nebo případně tam může být jako to jít do sexuality. To znamená, jak to zvládat? Prosím vás, řekněte si, připusťte si, že máte emoce. A že jste naštvaní. A když za vámi přijde prostě, já nevím, když tady Vladimír a volá mi Josefe, který mi neposlal jako tu anotaci, abych něco dal na ten web, tak to se vyvolá jako emoci, jako, že jsem jako ten špatný, zase jsem neudělal, co jsem měl, že jo, tak mám tu emoci, jak říkám, Vladimír, omlouvám se moc. Já jsem tak chtěl udělat, teď hledám tu výmluvu, ale měl jsem moc práce, že jo, taková ta klasika. Tak moc se umluvám, ale ta emoce samozřejmě ve mně je a cítím se jako tak jako zahambeně, bych řekl. Takže co v takové chvíli dělat? Říct ano, cítím se zahambeně, jsem blbec, no ale co? A potom je důležité znát jako trošku sám sebe, jestli jako člověk je flegmatik, nebo cholerik, nebo sanguinik, nebo melancholik, které ty emoce se může připustit k tělu. Třeba já se můžu připustit, já jsem flegmatik, takže já se můžu připustit jako k tělu to, že bych měl více pracovat. Což třeba jakoby cholerika zničí. Jo? Já si můžu připustit k tělu, že bych jako měl mít někoho se starat o lidi a mít nějaké vztahy. A že bych do toho měl nějak investovat. Teda jako svůj čas, energii a peníze a tak. Zase pro sangenika, který prostě má spoustu, ale neusedí na zadku nic, jo? Tak když si připustí jako tu emoci,
že teda jsem sám, jo, a pro sangvinik je to šílené být sám, ne, nebýt s někým, je to šílené, ale můžu si říct ano, jsem sám, zvykej si na to, je to něco, co mě posouvá do středu. Protože jsem jakoby z toho středu, když budeme, tak zmačkali, že ty tyhle a tady nějaký střed, tak samozřejmě, že pro sangvinika, třeba pro melancholika pozvání do společnosti, aby šel na party večerní, že tam prostě bude dobrá pařba, tak je to skutečně na zvážení. A potom teda jako, jaká bude hloubka diskuze. A budou tam taky title? Já ti zavolám. Tak jako je jasné, že tenhle člověk zase je potřeba, aby šel do společnosti, jinak se nevydá nemožení, že jo. Zase jako nechtějte po sangvinikovi, aby měl tu hlubinu, co má melancholik. Jo? Jako řeknete jako sangvinikovi, běž adorovat, ne? Ne? Když řeknete melancholikovi, ten lapne na zadek, ne? A flegmatik tam usne, že jo? A hotovo. Ale prostě každý jsme nějací, takže vždycky je dobré vědět, jakou mám tu povahu a kam vlastně můžu přestřelovat. A které ty emoce si můžu připouštět a které ty emoce mě vychylovaly do extrému. Jak si připouštěl jako ten sangvinik, jsem si říkal, já jsem sám, potřebuji lidi kolem sebe, lidi, stadiony! Jo? No tak já bude prostě přes stadiony a bude se jakoby tohle rozmnožovat a nebude mu stačit, když má jako 3-4 párty zavrčené, mu není jako dost, protože potřebuje poznat lidi, že jo? No tak toho tak vyprázdní, že nakonec zjistí, že je sám mezi lidma. A to potom jako dovede k tomu, že dnes spouští tu emoci, jste samotný o to výrazný. Takže říct, že máme nějaké emoce, to je číslo jedna. Číslo dvě je samozřejmě tlak v hrnci. To je ta zkouška, protože jako, když už opakujete třetím rokem nebo čtvrtým rokem a pořád jako není výsledek a teď se zase blíží to zkouškové, tak to je takový tlak, jo, že potřebujete upustit páry. Tak jedete na hory. Většinou upustil páry. Všichni se říkají, co ten blázen dělá? Teď má sedět doma a učit se a on jde nahoru. Ne? Ale to už skutečně se je, co ty tlaky, které když kdyby člověk seděl doma, tak prostě vybuchne a exploduje. Takže je prostě potřeba si říct, jak velký tlak ve mně je. Protože ten tlak, pomaličně nejhorší je takový ten tlak, co se pořád buduje a nedá se upustit. Kvůli toho jsou ty emoce, skákejte po hlavě, lezte potom tady, houpejte se jak šimpanzi, to je jedno, jo, jestli tě vypustíte jako trošku toho tlaku, protože je to zábavné, ne, když skočí každý na lůstr, dám si to udrží, ne, a tam je elektrika, to radši ne. Tak třeba. No a ptám se vlastně, k čemu ta emoce vede, když vlastně ji cítím, že ji pojmenuji. Stimuluje mě k tomu, když znám tu povahu, aby šel proti té povaze a já flegmatik pracoval, otec cholerik, no ty jsi mám cholik? Máte dvě otázky, to si můžete velice rychle zjistit. První otázka je, jak dlouho si pamatujete nějaké hezké věci nebo křivdy. Jestli rychle zapomenete, nebo si pamatujete. Tak to každý víte, jo? A druhá otázka je, jak reagujete. Jestli reagujete okamžitě, prostě okamžitě musíte reagovat, nebo jestli tu reakci odložíte.
No a sám cholerik si dlouho pamatuje a reaguje okamžitě. Jo, sangvinik si okamžitě reaguje, ale nepamatuje si. Dlouho, nějaké křivdy nebo tak, ho můžete jako zakřivdovat, jak chcete. Sangvinik a říká, jo, jasně, jo, no, jo, jo, a co jsi mi udělal, jo, dobrý. Ne? Takže ty jako reaguje okamžitě. Melancholik reaguje s opožděním, ale pamatuje si. A pak je flegmatik, to jsem já, ten si nepamatuje nic a reaguje s opožděním. No. Takže já jsem kultivovaný flegmatik, vy jste nevěděli. Práci do toho. Takže, a teď víte, tak co si, Vladimír? Ty si pamatuješ. Jak reaguješ? Hned nebo tak? No, kolery, říkám. Takže kolerici mají to, že vždycky se zpovídají, že prostě na někoho vyjeli, ne? A prostě oni mají obrovskou energii a prostě okamžitě jako mají, že někoho seřvou nebo pochválí, to je jedno co, ale prostě okamžitě a s plným jako obrovským sílou, ne? A tak říkají vždycky se spovídají, no a tak jsem ho zase seřval, no. A já jsem říkal, no tak se mu zase omluvte s plnou silou. Ne, protože ten cholerik má v sobě to, že je schopen se omluvit. To třeba omluva od melancholika, přátelé, to po něm fakt nechtějte. Omluv po melancholikovi, to prostě jako... Fakt nechtějte, protože on začne utápět v tom hořkobolném žalu, ne, a prostě to ne. Chtějte po flegmatikově, chtějte omluvu, on řekne, já se omlouvám, za co? Ne, ale to ne. Takže přátelé, ty emoce je strašně důležité, je potřeba teda vědět, a to člověk, přátelé, ale my cítíme, která emoce je toxická, která ne. To je jako, když se zpovídáme nebo takhle, že si chceme přisadit a teď jako ta zlost a ta... Přátelé, víte, jak je nejblbější hřích? Nejhloupější. Nejhloupější hřích je závist. Ublíží to akorát vám a ten druhý o tom ani neví. Aspoň něco zlomte, aby o tom aspoň věděl. Takže, nevím, co jsem to říkal, ale... Ta závist vlastně je taky to je strašně toxická věc, závist. A když vlastně máte, jakoby závidíte někomu. Já jsem taky záviděl. Jednou jsem ho spolubratru, který, já jsem na jazyky úplně šíleně, špatně jsem na jazyky. A jeden spolubratr, on prostě už takové ty normální jako angličtiny, francouzštiny, němčiny, italštiny, jak, a uměl všecky, ne? A potom říkal, no já už, tak jsem začal učit hebrejsky, ne? A což je takový ten, ještě se zavít čte, prostě šílený. A za rok se ho naučil. Za rok. Ne? Já si potom říkal, pane bože, to je ten spravedlnost. Tak to teda já tady dřu jak kůň, ne? Ta angličtina, vrtám se v tom od Gimplu a furt jako umím z toho tolik na začátku. A on tady za rok hebrejštině, to ještě není rozsypaný čaj, ale dobře. A to ty nespravedlivé. Rok se šel s rokem, no a tenhle velice nadaný člověk se přetáhl psychicky a skolaboval. Jo? A má celoživotní následky. A já jsem řekl, pane bože, já jsem ti jako vděčný, já jsem sice blbý, ale stabilní. Takže myslím si, že v těch emocích, přátelé, je potřeba se nějak orientovat. Takže to byly emoce. Tak. A teď, přátelé, takže rozlišujeme ty toxické emoce a emoce normálně a vždycky je pojmenujme. Jo, a ve chvíli, kdy je pojmenujeme, že máme emoce, že jsem naštvaný, když to pojmenuju, říkaj, ne, to je ten film, maličko projítený Péro, jak tam přijde ten, jak on se jmenoval, ten hlavní představitel domů, že jo, a ta manželka tam chodí vždycky,
Zdraješ tu zrcadlo a on nejde v nás. Přijde ten jeho syn, ten, jak on se jmenuje, Sovák? Sovák, ten mladý Sovák přijde jako, jako ten jeho syn a říká, a ten starý Sovák se ho ptá, ty, jako, co se děje, ne? A mamka se zešla, práskla do jezma a se odešla, ne? A všichni jako stáli a to jako, maminko, proč leštíš ty zrcadla? Se jí ptají, protože vidí, že je to na tohle. Mamka, že tam šlo to, že tam nějaký ten lísteček sejde se na hřbitově nebo co, a ona si myslela, že, jako, že jí zahyní, že jí nevěrný. A tak prostě, podívej se na sebe, jak jsi starý, dětku. A samozřejmě, dokud on se jí nezeptal, tak ona měla ten tlak v hrnci, jo, a měla tu emoci v sobě a nemohla ven. A až ji prostě dětku pojmenovala, jo, tak to s ní šlo. Tohle uklidnila se a potom připravila večeři. Že? Takže, přátelé, pojmenujeme emoce. Je to zdravé. A potom další ten vektor, tady jsem je vždycky napsal, je samostatnost. Na té samostatnosti je zajímavé, že samozřejmě musíme být emocionálně závislí, o to je ta puberta, přátelé. Protože my jsme skutečně emocionálně navázaní na ty rodiče, a čím je větší pouto s těma rodičema, tím ta puberta musí být silnější. A vždycky je. A pokud není v těch 20 nebo 15, tak prostě vám můžu říct, že to jsou takové ty případy těch dobrých katoliček, které se vdali, mají 3 děti, je jim 40, prásk, ne, zamilují se do někoho jiného, rozvedou se a je puberta. Protože nebyla v těch 15. A najednou nechtějí být už samostatné. A ne, prostě jako vyplnit všechno to, co se od nich žádá, jako ten, to, co se od nich žádá, jako že dobrá holčička je, když udělá tohle. Jo, tak tohle sice je pravda, ale prostě s tím musíte jako vyrazit dveře. Jinak s tím jednou vyrazíte dveře, že vám bude 40 a odejdete od rodiny. Takže ta emocionální nezávislost prostě je potřeba a z toho, od toho je ta puberta. Když jako vám rodiče jako říkají, že já nevím co, tak řekněte, no jsme lidé, tak si nestěžují, tak nás pán Bůh stvořil. Kdyby nás chtěl stvořit nějak jinak, tak si stěžují u něho, já jsem se nestvořil. Takže to je ta emocionální nezávislost, instrumentální nezávislost, tam byly rozvedené. No, souhoda od stále a vytrvalé potřeby, ujišťování, utvrzování náklonnosti, citující potřeby, uznání, pochvaly od druhých lidí. Jo? Což vlastně my chlapi máme celkem, a vy holky to nemáte, jak kvůli tomu, vás, kvůli tomu my vás vždycky vytíráme. Protože my víme, že někdy vás budeme chválit, že budeme vás opečovávat, že základní prostě potřeba ženy je být opečovávána. A když tady chlap ví a opečovává tu svoji ženu, tak má šťastné manželství a vlastně ona ho nevymění za nikoho jiného. A samozřejmě, že když ovšem vy to vynucujete po v nějaké míře, které to vynucuje dítě, pozornost, pohlazení, že ho musí nosit, tak tohle dítě je emocionálně závislé. Jo? A jestliže tohle nejsem schopen prostě sám být, žena jako je vždycky, to má ve větší, daleko větší míře než ten muž, tohle. Potřeba uznání, pochvaly od druhých lidí. Holky, jestli vám váš otec neřekl, že na vás pyšný a hrdý, tak ho kopněte do kostky. Ne, že to říkal pan farář, možná mě řekněte. Protože jako aby žena mohla se stát jakoby nezávislou, potřebuje od svého otce slyšet, že je na ní hrdý. A že prostě ji uznává jako dospělou. Když tohle je zanedbáno, problém hodně dlouhý. Takže prosím vás, když vám to neřekl tatínek, tak mu napíšte Jiříkovi, jo,
a prostě řekne, tak ti dokumentu neřekneš, tak pán farář říká, že ti mám pořád kopat do kostky. Tak prostě, on potom začne mluvit. Po pátém kopnutí už, jo. Takže ta potřeba být chválen, každý máme v nějaké míře, ale ta motivace u toho dítěte je tam vidět daleko víc. Jo? Že je motivováno tou blízkostí s tím druhým, emocionální blízkostí. Když to my bychom měli být už motivováni jako dospělí tím, že dosahujeme svých cílů. To by měla být naše motivace a jestli naše motivace nebo náš cíl je najít manžela, který mi bude chválit a prokazovat mi jakoby úctu, tak jste to mám. Každá holka to chce. No. A který chlap to ví, má šťastné manželství. Jo. Takže ta svoboda je tady, nemá být dětmi. Tady vlastně je takový nějaký čím procházíme. Já bych to možná jakoby trošku přeskočil, protože to až není tak důležité. Instrumentální nezávislost. To znamená být, naplňovat se vlastní aktivity a plány a být schopen jakoby opustit rodinu a založit svoji. Prostě mám schopnost prostě být samostatný. Mám na to instrumenty, instrumentální. No a samozřejmě ta emocionální nezávislost či závislost je zase problém chlapů, protože oni rádi opouštějí maminku. Protože maminka napere, vyžehlí a uvaří. A to se vždycky to je ten vtip, že pán Ježíš byl určitě Ital. Protože od maminky odešel v 30 a maminka si o něm myslela, že je pán Bůh. Takže to musí být Ital. Že u nich vlastně se traduje, že ti takhle tu rodinu pouští strašně pozdě a nechtějí opustit a tak dále, protože ty emoce tam jsou silné. Takže semiautonomie je skutečně jakoby, to je prostě kasárna, internát, seminář, kde si nemusíte prát, je vám vypráno, je vám navařeno, je vás postaráno a já vždycky říkám, každý chlap by měl jít vojnu. Rok z domu. Služba vlasti, to je jedno co, a prostě musí opustit tu zónu komfortu, kde prostě je v něho postaráno a najednou přijít na ty koleje, kde teda, když se nestará, tak mají tu jeho ledničku ukradou, ne? Nebo prostě vykradou jako to jídlo. Co se mi stalo, já jsem studoval filozofii v Polsku jako jezuita a měl jsem tam nějakou návštěvu, kde mi přivezli pečené kuře, ne? A měl jsem tam, to bylo neděle a ve středu, že tam nějak za mnou přijeli naši přijezdní pečené kuře, chudák klub v Polsku, že je hladový a tak. A já jsem dal do ledničky a ve středu měli takové nějaké jako setkání, jako jenom říkali podspůlnota, jako taková spolčo. Naše jezuitské a tam jsem říkal, já jsem se měl tehdy postarat o jídlo, když to na mě padlo, tak jsem říkal, fajn, vezmu kuře, tohle bude, každý dostane, výborně. No a napsal jsem jako kuře Josef, nebrat, ne? A přijdu ve středu, otevřu, kuře nikde, uletělo, ne? Tak se napsal na stěnku, kdo sežere moje kuře, co mu hrdle obrátí, ne? Takže tohle prostě je najednou potom člověk na té koleji nebo na těch kolejích vlastně si zjistí, že když se nestará, tak nemá. Na té vojensky platilo, voják se stará, voják má. Jo? A
i v tom semináři a internátu, pokud je u vás pečováno, u sestřiček, že jo, nejlépe, tak ty vás budou tak pečovat, že budete zbožně chodit do kaple a říkat, ale já jsem nestihla si snídaní, no pojď k nám, tady máme něco malého zbude, no dobře, že jo. Takže to je velké nebezpečí pro chlapy. To je velké nebezpečí pro chlapy, aby se naučili prát ponožky, už je to mechanizované, existuje pračka, takový přístroj, jak to dáte, jo. Dále to nasypete a ona to zavrčí a pak je vedle druhý buben a to dáte, to zase je suché, vše vytáhne na sebe a pokračuje pití. Takže tohle, ta samostatnost musí jako nastat. To znamená, jeden z těch vek, a to se dá taky měřit, jo. Samozřejmě ten vektor té samostatnosti. Jak jste daleko třeba odjeli od rodičů a kolikrát jezdíte domů a kolikrát to se všechno dá měřit, takže ten vektor je takže to je ta samostatnost, to si řešíte sami. Ta instrumentální nezávislost, popis procesu přesídlení, to je, to přijdete na vysokou školu a koukáte, jak takhle ne, tak máte ten orientační týden, oni vám pomáhá, abyste věděli, kde je jako menza, kde se člověk nají, kde se vyspí a kde má spát a kde je knihovna, že vám řeknou, starají se tohle. No a samozřejmě, že vždycky v tom říjnu poznáte prváky, jako na té škole, ne? Jdou, ne? A prostě jako asi nejvyšší, ne? Procházející kolem, tak co prváci, to každý ví, ne? Protože to jsou právě v té reaktivní fázi. Funguje nezávisle na prostředí a prostředí vnímá jako nespolehlivé a nepodporující. Nikoho neznám, tak jak už se člověk zavede, tak už jako je v pohodě. Ale prváci tady na ní vidí. Proaktivní fáze, to je během prvního roku, pokud jsem na kolejích, že zjistím, odkud se opisují protokoly, že jo, a no dneska už se to stahuje, že jo, to už. Já jsem zastaralý. A integrativní fáze, prostě vím, kde je pařba na koleji a sami organizuji, no. Takže to je fáze vlastně přechodu, tohle. Vzájemná, tady a potom ta vzájemná závislost, protože pak máte takové ty lidi, kteří jsou fakt jako samostatní, že dovezou baťůžek, jedou do Afriky a tak, všichni říkají, yeah, to je super, ten je super, a všichni ho obdivují, jak tohle, ne? No ale po nějakém čase, když jako zjistíte, že on se udělá pro sebe, je naprosto nezávislý. Když se uděláte pro sebe, jste nezávislý, tak jenom zjistíte, že vám chybí jako s kým pařit. Že máte sice jako to scotch whisky 12 let jako starou, ale že nemáte s kým vypít. Tak je zajímavé, že aby jsme my byli spokojeni, tak to nekončí jako ten samotný alkoholik v té garáži. On fakt tam není spokojený, ten samotný alkoholik s tou s kockou v garáži, ale tím vrcholem toho, že jsem autonomní a jsem schopen žít v tomhle prostředí, je, že přijmu a začnu promýšlet, že jsme vzájemně na sobě závislí. A ve chvíli, kdy tohle nějakým způsobem začneme promýšlet, tak najednou já už nejsem ten středoškolák, který potřebuje tu partu k ochraně, ale najednou jsem člen týmu a buduju tým, to je velké slovo dneska. A už jsem ten člen týmu, ten třeťák, který, nebo druhá, který ví, že se kopíruje od třeťáků a vím, kde bydlí a vím, komu to předávám zase těm prvákům za mnou. A už jsem se zapojil do toho života. Který je velice komplexní, složený, ty vztahy jsou nejrůznější, ale to, jak já můžu žít pořádně, je, ne, že jsem alkoholik s dobrou whisky v garáži, ale že mám jakoby různé známé, různé vztahy a tak dále. Jo, a ty lidi mi obdivují, on je známý tohle, on zná Halíka, on zná Vladimíra. Ne, a tak. Takže je zajímavé, že tohle, jako pro mě tohle byl třeba jako velký obdiv, velký objev. Když jsem přišel na to, že abych byl autonomní,
znamená, abych věděl, kým jsem, měl svou integritu nebo svou identitu, tak do toho patří, že vím, že jsem závislý na svém řádu, že jsem závislý na rodině, částečně, ale už málo, že jsem závislý na různých lidech a že vlastně budují tu síť. A že nejsem sám, že budují tým. A tohle je samozřejmě v rodině a v manželství o to víc, ale myslím si, že pro mě to byl minimálně jako velký objev. Tak nevím, jestli pro vás taky. No a samozřejmě, kromě té samostatnosti, vztahy. Nevím, jestli znáte slovo Enneagram. To je taková jako nějaká kategorizace lidí. Jo? Někteří si myslí, že je to od ďábla, někteří si myslí, že to je jako spásonosné. Prostě je to kategorizace lidí psychologicky jako každá druhá. A člověk si myslí, jak mě napracovat. Ale na co je tady zajímavé je na tom to, že když vlastně budujete nějaký tým lidí, že máte sestrojit atomovou bombu, potřebujete tým lidí. A potřebujete tam různé jakoby druhy těch lidí. Potřebujete člověka, který prostě pracuje pro tým. Potřebujete šéfa, potřebujete účetního, to znamená ten, co řekne, ale tady chybí čárka červená, ne modrá. Jo? Potřebujete lidi, kteří přinášejí nové myšlenky. Takové prostě, že řeknou takhle a nechtějte po něch, ať to dokončí. Jo? A prostě já ten Enneagram je celkem dobře zachycuje tyhle rozdíly. A buď si o tom druhém můžete myslet, protože, že je blázen, že prostě, když něco slíbíme, tak to prostě splní. Proč to slibuješ tolik? No víš, jako tohle. Ne? No tak prostě aspoň něco dodělej. No tak prostě jsou lidé, kteří mají obrovské myšlenky, ale nechtějte po ně, aby něco dodělali. Jsou druzí, kteří nikde do ničeho sami nepůjdou. Je musíte tam natlačit. To jsou ti účetní. Ale jak to začnou dělat? Tak to budou takhle dělat. Naprosto spolehlivě, naprosto přesně, neomezenou dobu a každý šéf je s nima spokojený. Protože je na nich spolehnut. Jo? Ale nechtějte, aby něco vymýšleli. To nechtějte. A buď si můžeme myslet o takových lidech, že jsou fakt trotli a blázni, a nebo vlastně můžu začít vnímat, že jsou jiní. A já jako se můžu začít zajímat, že já třeba bych taky, jako já potřebuji udělat účetnictví, tak přátelé, nepůjdu za sangvinikem. To ne. Ten tam udělal tolik chyb, jako přišel Josef a přišel blázen a přišel kdokoliv, že jo, a takhle ne, to není důležité, že jo, ty vztahy jsou důležité, ne, ty směnka tady. A samozřejmě, že my si vybíráme ty profese podle toho, jaký jsme, nebo co nás jako přitahuje více či méně, takže to je normální, ale je strašně moc, jako asi 99% různých jako vnitřních zranění, nedorozumění je z toho, že my, každý z nás, jak tady sedíme, na nás platí, že soudím druhého podle sebe. A že prostě jako, přece pro mě je normální, že něco slíbím, jak to udělám. Co je na tom tak divného? Pro někoho to divné je. Ale prostě tohle v naší přirozenosti je, že podle sebe soudím druhé. To prostě v nás je, v každém. A dá strašně moc práce si připustit to, že se on takhle chová, není zlá vůle proti mně, což je vždycky naše interpretace toho, že on prostě má zlou vůli, prostě chtěl se mi pomstit. No proč jinak by to tak blbě udělal přece? Teď to je tak jednoduché. No, on je jiný. Jak jiný den, takové řeči. Ale jestliže chceme mít normální vztahy, tak
asi pochopit toto je strašně důležité. Že ti lidé jednají, jak jednají, ne z toho důvodu, že se mi chtějí pomstit, nebo že jsou zlí a že je to zlý úmysl. Ne, oni jsou jiní. A jak to nějak zpracovat? Mně pomohlo nejvíc, když jsem prostě potřeboval dávat dohromady nějaký tým. A teď najednou jsem zjistil, aha, já potřebuju takového člověka na to, já potřebuju takového člověka na to, já potřebuju naplnit. Akce PES. Tak potřebujete moderátora, který prostě jako nechcete po něm vyúčtování toho plesu, ale on tam bude skákat a prostě, ale potřebujete ho, toho sangvinika. Potřebujete. Potřebujete potom účetního, který vám to vyúčtuje, potřebujete spoustu dobrovolníků, kteří přinesou to pivo a splní, co řekli a pro tu partu to udělají. A potřebujete najednou, začínáte vidět ty typy těch lidí. A najednou zjišťujete, že je potřebujete a že by bylo špatné, kdyby byli všichni stejní. Protože pak by se ten pes nedali dohromady. Že kdybyste měli samé účetní, tak nikdo nevyleze tam na to pódium. Když vyleze, tak řekne dobrý večer. Já si vás dovolím tady přivítat. Já vás vítám tady na tomhle plese a je nám velice milé, že jste přišli. Jo? Prostě to vám udělá účetní, ten prostě jako, že on není schopen jako se dívat do lidí a improvizovat. Není schopen. Takže když děláte něco, a to je způsob, jak potom jako to zažít. Když to zažijete, tak potom řeknete, aha, dobře, chápu, jako je takový, jaký je, a není to zlá vůle. Když si uvědomíte, že to není zlá vůle, tak vlastně máte s ním jako soucit, s tím druhým. A potom i sám ze sebou, že to musíte vydržet, že? Ale najednou vlastně jako byste se vynořili z toho oceánu a měli nadhled. A ve chvíli máte nadhled nad tím chováním těch lidí a vnímáte, že to není zlá vůle, jak se chovají, ale že to vychází z toho, jak si jsou a že vy se taky chováte tak, jak jste, taky jsem neposlal tu anotaci. Se omlouvám, ale jsem prostě flagol. Takže, a klidně se budu omlouvat třikrát, teďka mi to je jedna. Takže je to, najednou já získám ten nadhled, a když mám nadhled, přátelé, tak začínám být dospělý. Když prostě když máte nadhled, když se hádáte s rodičema, jako, když zase přijedeš, za 14 dní, a proč tam příští týden, ne? A tak člověk řekne, za 3 týdny, ne? A když potom jako získá nadhled, jo, tak řekne, no tak jako tak přijde příští týden, no bože, no co, přijde příští týden a maminka už, jako takže teď budeš nejít každý týden, jo? Jako už je vyhrála, jako to je ten boj, a říká, mami, já ti tady nechám obrázek, jo? No, nebo prostě jako, a ti rodiče, samozřejmě musíte vychovávat, prostě rodiče je taky potřeba vychovávat, jo? Hlavně v tom, aby vás jako nevlastnili. Matky, jako ti chlapi, jak jsem říkal, mají problém, když se ožení, oni se ženy odávají, když se ožení, tak mají problém, jako oni nesmí bydlet u maminky. Oni musí prostě odejít od té maminky. Jo, to je jejich problém, protože oni prostě se musí cítit navázat na tu manželku, ne odvázat se od té maminky. A prostě maminka, vždycky říkám, mám tady výbornou kachničku, maminka přinese, ne, přijdu dom a tam cítím akorát nějaký spaleninu z truby a teď maminka z prvního patra schází a říká, nebo volá tam jako ta husička, jako se cítí, ne, a říká, nechcete přijít nahoru, mě tady něco zbylo, ne, tak ten chlap musí jako říct, ne, mami, my tady máme výborné, tady Maruška něco upekla, jako to je výborné, díky.
On prostě musí říct, ne, ten, ten prostě škvarek toho chleba je mi milejší než ta husička maminky, jo? A když tam manželka je soudci a říká, prosím tě, neotravuj mě a dej si tu husu, protože jste u něj vydržení, ne, tak prostě tam nemůže jít, jo. To jako, to je, to prostě jako nejde. Takže musí vždycky upřednostňovat, vždycky prostě manželka řekne jako, je to krásná černá zeď, že jo, všichni se mají dva jako, ty Franto, to je černé, ne? A správná, nebo správná odpověď Franty je, no když se dívá na tu svoji Marušku, tak to vím taky černě. Prostě jako je vždycky, ten chlap musí stát za tou ženou, ať prostě žena říká, potom si vám můžou vyříkat, co samé a tak, to potom si říká doma, ale musí stát za ní proti té své matce. To je zásadní. A to je jako dost důležitý bod v tom životě prostě toho chlapa. A u té ženy zase je, že když dorostou ty děti, tak ona je nechce pustit. Jsou pořád její děcka. A mají prostě už vnuky a pravnuky a to jsou pořád její děcka. Ne? Takže tohle je zase problém těch žen, že prostě oni, chlap spadne z lopatky, jak se říká po prvním dítěti, ženy se naváží na to dítě emocionálně, no zapomenou, že nějaký chlap existuje, potom se probudí v těch 50 a zjistí, co tady leží vedle mě, že jo, a jsou navázané na ty děti. A je strašně prostě obrovský problém pro tu ženu tohle pouto jako přeseknout. Já, je otázka, podle mě to není ani možné, ale prostě ta žena se musí chovat. Musí prostě dovolit těm dětem jako odejít. A to pro ženu je strašně těžké. Takže ty chápání těch rozdílů je důležité. Mezilidská schopnost a kapacita pro intimnost. A tomu dojdeme. Chápání rozdílu, že jo. První je etnocentrická. Žádný rozdíl nejsou všichni stejní a prostě žádný rozdíl nejsou. Pak, když z toho vyrostu, tak zjistím, že rozdíly jsou, že je chlap a že je žena, je tam to fakt rozdíly. A tak je přijmu, přizpůsobím se a integruji. Jo? Takže prostě ty rozdíly musíme nějak tohle. Schopnost a kapacita pro intimitu. Jestli znáte, no prostě, jestli znáte Maxe Kašparu, tak tam je taková kompas víry, co se jmenuje. A tam je taková jakoby zajímavá věc, že jsou manželé a pak tam je jakože a spí spolu, že? A pak tam je, že já jako chlap chci ne jako být s tou ženou, s tou prostitutkou, ale chci svoje sexuální uspokojení, tak za ní zaplatím. To znamená, ti manželé chtějí jeden druhého, chtějí ten vztah, když to vlastně, když mám tu prostitutku, tak prostitutka chce moje peníze, nechce mě. A já nechci jí, ale chci své sexuální uspokojení. A to je vlastně instrument. Ten člověk se stává nástrojem k tomu, abych já něčeho dosáhl, co chci. Ta prostitutka, pro ní jsem nástrojem k tomu, aby dosáhla svých peněz a z té druhé strany vlastně pro toho chlapa ta prostitutka je nástrojem k tomu, aby dosáhla nějakého svého sexuálního uspokojení. A vlastně ten člověk je nástroj. A to je špatně. Člověka nemůžeme používat jako prostředek, aby se dosáhli svých cílů. Člověk je cíl sám v sobě, řekl filozof. A tady jste... Takže ty vztahy, a to můžeme vydělat rodiče, dej mi kapesné a přijedu příští týden, že jo. Jo, tak to je nezralý vztah s rodičem. Jo? Můžeme prostě, já nemůžu druhou osobu mít jako instrument něčemu, abych dosáhl. Jo, když mi dáte zápočet, tak vás pomluvím, že já nevím co, že jste zkazil jeden přístroj.
zase. Člověk nemůže být nikdy jako nějakým nástrojem k tomu, aby dosáhl svých cíle. Je to, není to dospělý vztah. To je dětský vztah. Tam ti rodiče jsou nástrojem k tomu a ty dneska se neuvědomují. Takže, no a samozřejmě hrajeme role a pohráváme se s druhým. Holky, umíte to dobře, že nás jako si s námi pohráváte. Dělejte to, my jsme blbí, my na to nepřijdeme a zaručuje to šťastné manželství. Jo. Takže, ale jestli chcete mít jako dospělé vztahy, tak ten člověk nemůže být instrumentem. Musí být cílem, který je sám v sobě. To mezi nima je. Ta sexualita je vlastně něco, je instrument k tomu, aby jeden druhého nacházeli a byli spolu. Ne naopak, že ta sexualita je cílem, ten člověk je prostředkem. Takže ta schopnost pro intimitu je tady takhle. Kapacitu. Kdy intimitu. Musím sebe znát, nerucenost, sebevědomí, někde končící práce na mezinské podpoře a komunikaci, vstupovat do situací, kdy jsem zranitelný. Přátelé, ta pětka, to je jako, bych řekl, podle toho poznáte, že jste nějak uspělí, nebo že jste s někým intimní. Že skutečně jdete do rizika. A že sami sebe dáváte, že vycházíte z té zóny komfortu, jak se tomu říká, to, od toho je ten outdoor, nejste nikdo bude nějak outdooru, tak tam ten založen na tom, že vás prostě nutí a vyjít do svého nějakého sféry komfortu někam, kde vlastně je člověk naštvaný, kde je člověk jako nějakým způsobem zraněný, jako vyčerpaný, tím pádem je více zranitelný a tak dále. A ten outdoor se snaží rozšířit tu zónu komfortu. Abyste neměli problém sníst, já nevím, zabít králíka nebo tam krysu, sníst krysu, vasilisu a tak. Ne? A je potom jako co, tak jsem to jednou, sním to po druhé, co. Takže vstupovat do situací, kdy jsem zranitelný, tohle je skutečně podle toho poznáte, že ten člověk je dospělý. Děti to nedělají. Ale zase, prosím vás, nelezte někam, kde se necítí bezpečně. Jako neříkejte věci, které jako nikdy, když je v nějakém terapeutickém sezení nebo kdekoliv, nikdy, kromě zpovědnice, neříkám něco, s čím nejsem jako komfortní. Nejdu za tu hranici, když se cítím jako bezpečný. Za tu hranici bezpečí nemůžu jít. Když jste někoho zabili, necítí se bezpečně, jo? A cítí se nebezpečně, kdybyste to řekli na policii, tak to fakt neříkejte. Není to psychicky zdravé. Ale vstupování do situací, kdy jsem zranitelný, to je určitý znak dospělosti a je to určitý znak toho, že chci být, jakože, že jsem intimní v určité situaci, do které vstupuji, protože se tam více otevírá a můžu být zraněn. Takže tam vlastně ta intimita je. No, abyste jako rostli v intimitě, to prostě člověk nemůže být instrumentem, ať je to milenec, milenka, vždycky, když se rozjedou holky s klukem, tak vždycky, když se najdu dalšího kluka, tak to je takový ten přechodný, aby se jakoby uzdravil z toho předcházejícího vztahu a pak může začít ten normální vztah další, že? To je celkem normální. Ale abychom dokázali jakoby v tom růst, tak musíme pochopit ty druhé, co se děje, to vlastně, že my soudíme podle sebe ty druhé, to je to předporozumění a nemůžeme ty druhé použít jako ty náplasti. To nejde.
projekce, to je hezké, no, že asi víte, že jsou nějaké obranné mechanismy v nějaké psychologii, to je obranné mechanismy, že když mám takový obrovský tlak a měl bych nějak to řešit, tak vlastně já udělám nějakou takovou zkratku, aby si uvolnil ten ventil. Jo? Tak chlapi, prostě manželka přijde za chlapem a řekne, prosím tě, už třikrát jsi to říkala, poličku mi přibij. A říká, no jo, já jsem chtěl, ale oni měli zavřeno v krámě. Ne? A prostě to je obranný mechanismus. Chlap má na vše zdůvodnění. Když tohle chlap začne dělat, tak je v úzkých a říká se tomu racionalizace. My všechno okecáme. Jo? To je náš oblíbený jako náš oblíbený obranný mechanismus. Všechno okecáme. U holek ty neokecávají, ale tam je ta projekce. To znamená, když mi začne holka říkat, ty podívej se na tu sousedku, ona má takové šílené boty, jak to může vůbec nosit, tak se podívám na její boty, protože ona tu nespokojenost sama se sebou projektuje do všech okolo. Jo? A když jako tak jako by něco říká opakovaně, prostě pořád ty boty, jako dívej se, jak ty ženské mají nemožné boty, a říkám to třetí den, tak říkám, ty, já nechci si koupit boty. Jo? Že holky prostě projektují do druhého problémy, které sami mají. Říká, ona se s nikým nemůže bavit, ona je taková trhlá, nemá přátelé žádné, že jo. Říkám, kolik máš přátel ty, že? Takže to je projekce. No. A už se blížíme k identitě. Poslední dva slaní. Takže identita, tam je vlastně přechod. Máme přecházet od toho nepřijímání k přijímání svého těla a vzhledu, že jsme nespokojeni se sexuální orientací, či úlohou muže, či ženy, přijetí a spokojeni se svou sexuální orientací, či úlohou muže, či ženy. To znamená, ta identita se nezískává tím, že já řeknu, já jsem astronaut a pětkrát jsem byl na Marsu a mám tady svého známého zavěšeného pod stropem, že? Tak všichni to odkývají, že jo? A nikdo mi to nebude věřit, ale jestli chci budovat tu identitu, tak musím prostě si uvědomit, kým jsem. A to je moje identita, tohle prohlubovat. A je to vlastně v tom, jak vypadám, kým jsem v té ohledně, jako jestli jsem chlap nebo žena, jaké mám vlastně ty kořeny, jestli když jsem z dědiny, jak se s tím na to, že jsem z dědiny. V životě bych k nám nikoho nevzal, protože takový nepořádek, nějaká kůlnička, jako máme tam ještě slepice, nám tam pobíhají, tak prostě tam bych v životě nikoho nedal. Přece všichni tady bydlí v těch panelácích, mají to všechno uklízené. Jo, a teď jako člověk se třese strachy, jestli jako že už navštívil všechny a jestli řeknu, tak co, vypůjdeme k vám? Jo, jasně, ale ještě nemůžeme, naši tam mají jako nějaké oslavy. Jako. Tak potom jako člověk organizuje nějaký byt, aby jako to nějak dopadlo, že jo, tak. No tak jako můžeme to dělat, ale jestliže člověk ví taky, že z toho domku a z té vesnice má desetkrát více těch dovedností než v tom městě, a jestliže ví, že prostě jsem odolnější kvůli bakcilům, kvůli toho, že mi tam pobíhaly slepice a prostě moje imunitní systém je takový robustnější, tak jako co, až tam oni přijde, kam mám šlápnout, ne? Tak tam je kuřinec, no tak pak to škrabeš z boty, no co? A to bych řekl, nalézt a být hrdý na to, odkud jsem a z jaké rodiny jsem, najít ty klady na to, tak to potom jakoby samozřejmě přispívá k tomu, že ta moje identita se jako prohlubuje, že začnu být jakoby spokojený sám se sebou. Nebudu jako vyčítat vždycky všem ostatním, že oni měli skvělé dětství a skvělé rodiče a já, že jsem neměl.
a experimentování s různými rolemi a životními styly. Vyjasnění toho, kdo jsem a co chci skrze život, role a styly. Tohle v pubertě děláme všichni, že jo? Tak buď máme ty černé boty a ten gothic styl, ne? Nebo a stotožňujeme se prostě s gothic, nebo se stotožňujeme s někým jiným, nebo takhle, nebo prostě to a zkoušíme to. Jo. Tak když už člověk je dospělý, tak už začal, tak našel ten svůj styl a našel sám sebe v tom smyslu, že já si nemusím na někoho hrát. Já jsem, kým jsem a co. Ne. Takže, ale samozřejmě musíme k tam dojít. Nikomu to nespadne jako z nebe. A nejasnosti ohledně mého hodnocení druhými lidmi, schopnosti své odpovědi na to, když mě lidé hodnotí, na to, když mě hodnotí lidé, kteří jsou pro mě důležití. To je strašně důležité pro chlapy, že oni chtějí být dobře hodnoceni lidmi, kterých si váží. Jako jestli chcete ublížit chlapovi, zhoďte holkyho před někým, koho si váží. Ale nečekejte, to je atomová bomba ve stranu. Jo? Tohle atomová bomba, když chlapovi uděláte, prostě dostala doktorát, ne? A vy tam s tím jdete a teď jako... Tam samozřejmě nukleární fúze studené, že jo? Dostala na to, jak vymyslel to, že jo? Tak, všichni a říká, a manželka se ptá, manželka řekne, no to sice vymýšlí, ale kdybych mu to nesložila doma, tak prostě dodnes to má vylepené všude po celém baráku. Že, a jestli ten chlap za to stydí a není mu to jedno, tak prostě to je atomová bomba. Když zhodíte chlapa před lidmi, kterých se on váží a kde chce mít ty ramena, že jo, až jako každý chlap je šitný, tak když ho tam v té situaci zhodíte, to je atomová bomba. Nečekejte, že prostě vám dá růži ten večer. Nespokojen se sebou, v sebepřijetí a zdravém sebevědomí. Na to trpí nejvíce holky, protože to sebepřijetí... Jako, máte to holky těžké, já s vámi soucítím, ale to je tak všechno, co můžu udělat, jo. Maximálně můžu říct, že kdo je arbitrem? Já si myslím, že my jako křesťané máme tu výhodu, že každý z nás, jak tu sedíme, si může říct, že jsme milováni Kristem a on o nás řekl, že jsme milováni hodní. Že jsme hodní být milováni. Že o nás nemiluje tehdy, až budeme, jako až nebudeme hřešit, až budeme dobří, až všechno budeme stíhat, až tehdy nás bude milovat. Ne. On nás miloval tehdy, když jsme byli hříšníci. A tohle by si člověk, jakoby, tohle by si měl jako ti melancholici hodně uvědomovat, protože si tohle člověk uvědomí. Tak, jako co to může nějaký tady Franta říct, že jsem k ničemu, co je to on za autorita? Já mám vyšší autoritu, on mi to říkal Bůh, kde je vyšší autorita? Je otázka, jestli mu to věří. Těžko se to věří. Protože holka nebo ženy neocenují velikost daru, ocení chlapy. Když chlapovi dáte jednou Ferrari, tady jsem i kamoš do konce života. Jo? Když ti dám, já nevím, počítač, IBM, takový ten obrovský sálový na výpočty. Jak se to jmenuje ten Blue? No největší počítač je ta nejrychlejší, blu, co si. A takže to tady dám Vladimírovi, ne, ten to dá na ČNVT, bude ten borec, jak si nezvíme počítač, ne, a budeme kámoši do konce života. Když to dám, já nevím, tady sestře, tak říká, no, úžasné. No a zase říká, no a co dál? Ne, žena neocenuje velikost daru, ale četnost. Takže jako žena oceňuje to, že jí každý den se mi vzpomenete a pošlete SMSku, že jí máte rádi a že teď jako ta polívka není tak jako tak sladká, jak ona dělá,
Ne, ne, prostě přinesete ohnutou Sicherheitsku a řeknete jí, že jako to bylo tak bezpečné, jako když se cítím, když jsem s tebou a ona vždycky jako ty holky udělají. To je úplně jedno, jako co jí přinesete. V podstatě teda, oni potom, když jsou starší, tak už přece jenom jakoby mají vyšší nároky cenově. Ale pořád platí, že tam musí být četnost. Četnost, ne velikost, ale četnost. Takže tady to sebepřijetí, prostě já vždycky říkám, že ta žena je skutečně zajímavý tvor, která je neustále jakoby rozkolísaná. A pořád potřebuje ujišťování a navádění do toho středu. A on se pořád, jak máte, já nevím, aerodynamicky stabilní a nestabilní konstrukce letadel. Když jsme tady, že jo? Tak Spitfire byl stabilní, to je ten chlap, tam pustíte knipl a to se letí, že jo? A já nevím, teď Gripen je nestabilní, tam byste to jako nedokázali, tam to musí pořád počítač vyrovnávat, protože chlap by už to neukočíroval, to letadlo. Ale jako ty obraty, co udělá ten Gripen, ten Spitfire neudělá. To znamená, ta výkonnost je tam daleko větší u těch nestabilních systémů, však systémy. A když to je stabilní systém, tak je stabilní, dobrý, ale nechtějí to od něho moc velké výkony. Jo? Takže ta žena je nestabilní systém, potřebuje pořád jako doplňování toho sebevědomí a tohle, ale takhle jsme stvoření, tak si stěžujeme někde jinde, ne u mě. Takže a máme jít od té nestability, rozstřízenosti osobnosti k osobní stabilitě a integraci. Přijetí to, že vlastně už konečně uvěřím tomu svému manželovi a tomu pánu Bohu na těch 5 minut, že teda jsem dobrá a vařím dobře knedlíky. Smysl. Smysl života. Zase, je to přechod nějakých nejasných cílů k jasným. A td. Je to vlastně, že hovoříme o té identitě, o smyslu, integritě, tak to je pohyb. To je pohyb k prohloubení a k tomu lepšímu nějakému hlubšímu prožívání, nebo jak to říct. Takže já bych pomaličku už jako... No. Máte čas. Nemusíte kvátat. Ne? Ještě přednášet. No to už je předposlední, takže prostě přechod u toho smyslu. Od krátkodobosti k dlouhodobosti. Od nejasnosti k jasnosti. A tohle je směr, který vlastně by se člověk měl ubírat. Jo? A ten smysl to potom dává. No. Ta integrita... Skutečně nevím, co moc tomu jakoby říct, to musíme zase. Integrita něco, co je těžko jako říct, že to mám, či nemám. Zase je to proces od něčeho, k nějakého stavu, kde jsem, v nějakém směru. A ten směr toho našeho života v té integritě je jasný. Máme vzrůstat v moudrosti. To znamená v tom nadhledu. Máme mít větší a větší nadhled nad věcmi, které se nám kolem nás dějí. Toto nějaké to stárnutí k tomu přispívá a tohle je směr, kterým vlastně máme jít. No. Takže já bych tady asi končil, protože mi končí prezentace. Jestli jsou nějaké otázky, tak velice rád se pokusím něco jako k tomu říct. Co to je? Huš? Jo. Tak. Takže jestli máte, prosím, nějaké otázky. Ano. Ale jako by se to první test. Nejsem, já jsem dostal jedno. Když bude příbuzný, tak třeba tady někteří studenti určitě měli dotaz, jestli nejsi příbuzný patratitná sestupnice. Stařečka? Stařečka. Rád bych byl, ale bohužel to
jsme to v našem rodokmenu nedohledali. Taky někde se dá vidět jako asi... Na Slezsku, no. Jako asi... Možná seš, trošku jo. Tak. Ono, to jméno Stuchlí je takové jakoby divné. Jo? A když se existuje na internetu, existuje příjmení.cz nebo takhle, kde podle krajů nebo podle okresu je, kde to příjmení se vyskytuje, tak je pravda, že to moje příjmení se vyskytuje jako na té severní Moravě, západní Čechy někde v Ústí nebo co, a na Vysočině trošku. Takže asi jo, ale ne. To bohužel jako nemůžu tohle říct, že bych byl příbuzný. Není to děda. No, kromě teda toho institutu, jsem se chtěl zeptat, jestli, co si myslíte o tom, jak jste mluvil vlastně všechny jiný, tak jak se teda, jakým způsobem se tím lidem nějakým způsobem stavět? No, je lepší se přizpůsobit jako naladit se na tvojí frekvenci, nebo jako dotlačit, jak tomu, aby se sladil s váma, nebo jak tomu přistupovat? Na ulice s tím, co si myslíte? Já si myslím, že bychom k ní měli přistupovat poučeně. Jo? Protože to základní poučení je, že to, jak se chovají, není zlá vůle. To znamená, já poučeně. To znamená, snažím se jakoby, takové slovo, přijímat takový, jací jsou. Zase ono je to je potom jakoby složité, protože já říkám poučení. Není možné jakoby přehlížet jejich chyby. To znamená ve smyslu, jako, že jo, to je dobrý, jako, že se zase nasával, tak mají další flašku, to není možné. Řekl bych s láskou, která má tu vlastnost, že je velice kreativní. Jestliže já mám někoho rád, tak přátelé, fakt holky i my chlapi, kteří teda jako fakt toho moc nevymyslíme, tak se překonávali, že máme někoho rádi a fakt jsme tvůrčí, jako by měli tu kytku normálně. Takže obecně bych řekl, buď se někdo jako načte trošku z té psychologie, ten enneagram je v tomhle jakoby užitečný. Ať něco člověk z toho načte a je pochopil ty různosti, a pak je poučen trošku hlouběji a jestli mi ten druhý za to stojí, tak nějaké to úsilí vyvinu. No. Jak to poznat? Buď to vyčtu z knížek, nebo životní škola pokus omyl. Jiný způsob není. Empiricky. Já bych se chtěl zeptat, jak se dá osvobodit od té emocionální závislosti. Jak se dá osvobodit, když jsem emocionálně závislý? A to tam vypoje. Jo. Tam jako... no, tak... no, jak... Co má dělat holka, která je strašně zamilovaná do kluka a on ji nechá? Ona je emocionálně závislá na tom klukovi a on ji nechá. Takže... co se dělá? No, že se přestěhuje do jiného města, aby ho nepotkávala. A snažím se, abych měl dost podnětů k tomu, abych začal myslet něco jiného. Když je to otázka jakoby ve vztahu k rodičům, tak se zase odstěhuju hodně daleko. Snažím se žít svůj život. To znamená, vždycky tam je vzdálenost, když jsem emocionálně závislý třeba na... jsem emocionálně závislý na knedlovou šozenu. A
co mám dělat. Vždycky jakákoliv závislost, vyvaruji se místa, kde by docházelo k té závislosti, vyvaruji se těch lidí, kteří jsou asociovaní se s tou závislostí, a udělám si nějaký plán, co dělat, když na mě přijde to bažení. Když na mě přijde bažení, potom tak samozřejmě zavolám kamarádce. Jo, děkuji. Dobře. Tak prostě, co ta holka má dělat, tak se si všechny kamarádky vezmou zmrzlinu, že jo, teď labotu zmrzlinou čokoládu. Prostě snaží se jakoby jí dodat jiné prostředí, jiné myšlenky, aby z té závislosti se mohla dostat, aby měla jiný život. Emocionální závislost. A u těch rodičů prostě přerušit styk. Což je jakoby to hlavní, bych řekl, ať ten chlap, ten kluk není emocionálně závislý na těch rodičích, ale hlavně na té mamince, do těch 35, 50, či zdravě 70 let. Že? Tak nevím, jestli jsem odpověděl, ale... A druhý jako nechce. A může. No, možná, že bychom našli nějaké, to je potom to instrumentální používání toho druhého. A vlastně to, že já jako když takhle jsem, tak ten instrument druhý je tady k tomu, abych já měl střechu nad hlavou třeba. Nebo v práci tomu. Že jako ve chvíli, kdy máme manželé, přátelé, tak o tom činit jakékoliv obecné závěry je vždycky mylné. Protože těch faktorů, které tam je tak obrovské množství, že za prvé je problém, aby ta manželka nebo oba dva vyjádřili, co vlastně cítí. Oni to ani neví. No. Protože to jsou tak komplexní jakoby vztahy, že jenom je nadefinovat je obrovský problém. Vždycky se řekne, no víme, koho jsme ztratili, ale až ho ztratíš, tak vlastně víš, co jsi ztratil. Předtím to nevnímáš. A to znamená, ti lidé, když žijou spolu, mnoho věcí nevnímají, dokud se nerozejdou. A pak jako... Takže jako jakékoliv soudy dělat v tom manželství je velice... Jediné, co akorát je, že když mám malé děcka a rodiče se pohádají, tak pro děcko do těch, já nevím, 12 let, prostě skončil svět. Rodiče se pohádali, to je konec světa. A oni se jako zase dají dohromady někde v kuchyni, ale oni musí se dát scénku před tím dítětem, že se usmířili. Protože to děcko nemá kapacitu, aby vědělo, že se usmíří. Jo, potom, když se tohle děje v rodině, tak ty děcka jsou jakoby tím poznačené. Oni prostě nevědí,
nedokážou komplexně myslet, nedokážou mít komplexní vztahy. Prostě oni prostě nevědí, co se děje. Jo, a je tam pořád nejistota, uholek, jako to nízké sebevědomí a tak dále. Takže v rodinách se o tom špatně mluví. Když řeknu, že je to ve firmě, to znamená, já bych prostě chtěl odejít z firmy, protože mě to hrubě nebaví, ta práce, hrubě. A chová se ke mně prostě jako úplně šíleně, ten šéf jako v podstatě jako mě taky chtěl vyhodit, ale nechce si dávat tu práci na někoho nového. Jo. Taky mu třeba vadí, protože mu jako tam něco řeknu, ale prostě jako je to moje firma, tak si zvykne, ne? A já prostě tam musím být. Co dělat v takové situaci? No, snažit se připravit změnu, no, najít si jeho práci. A najít, no. No, co? No, ale tak třeba to nikdy nedělat, že? Třeba je to firma, která dělá nějakou specifickou věc, která mě zrovna jako baví a jako chci to dělat, ale zase jako ten člověk prostě je tam takovej nějaký, řekněme, nepříjemný. A teď jako je tam něco, co právě mě teda jako baví, opravdu je to něco, co jsem vždycky dělat chtěl. A teďka je tam prostě nějaká teda osoba, která mi to znepříjemňuje hodně. A teď jsem jako i rozporu, že jo? Teď jako v podstatě co to teda jako znamená. Mám, můžu se na to vykašlat a dělat něco jiného, někdo teda jiný, tak nebude dobrý kolektiv, asi jako jedna možnost. A nebo to prostě asi nějak vydržet, že jo? Nemám jako asi jinou šanci. Jako my chlapi ty situace vydržíme líp než ženy. Protože ženy ty vztahy potřebují na pracovišti. Asi nevím, jak na to odpovědět. Protože cokoliv bych řekl, by bylo asi takové trošku jako zlehčování té otázky. Protože jako chlap samozřejmě říkám, je to potřeba řešit. No. A já teď jako budu hledat jakoby způsoby řešení. Což jako je sice hezké, ale jsou situace, které fakt jako ty řešení stojí tolik, že prostě jako je to fakt těžké. Ale to je otázka potom míry frustrace, kdy už prostě mi to úplně fuk, že budu bez práce a že vždycky budou, to radši bude prostě pod tím mostem, ale prostě já už do toho, já už tam prostě nevlezu. Dobře, a nejde třeba říct teda, že bych jako vlastně například té rodiny, tak ta analogie v té firmě, že do určitýho stavu, do určitýho úrovně já teda si budu schopný celá se zakousnout a jako prostě nastavit nějaký modus vivendi, aby to fungovalo v podstatě. A abych teda jako vlastně jo, jedním způsobem to nastavit, aby dokázala třeba žít s tím manželem, který je mi podpolený, nebo který teda jako, který prostě nechci, ale jako nějak musím, anebo teda jako by práce mě baví, přestože šéf je vlastně a samozřejmě pak přijde určitě nějaká důvodní už to nelze zvládnout a dělat se ho zabiju, jako taky toho manžela zastřelím, nebo toho šefa pošlu někam, chce to už prostě nevydržím, už to přeteče. A samozřejmě asi závisí, zase bude hodně záviset podle tý povahy těch dvou partnerů v tom příběhu, že jo, manželů, těch no, jako jediné, co je možná si poradit, je trpělivost. Protože trpělivost a žít si svůj život, že v takových situacích to nejhorší, co se děje, je to, že ten druhý, vůči kterému já jsem zakousnutý a pořád jako jsem v negaci vůči němu, tak on ovládá můj život. Protože já se pořád vymezuju a pořád myslím na to, že tady nechci dělat, ale prostě kvůli rodině musím vydělat prachy, tak tu jsem.
nebo je to specifická práce, kterou mám rád, tak tu jsem. A prostě on je štve. A jestliže tohle budu prohlubovat, tak se budu stávat do většího problému. Takže u těch, jako chci žít svůj život. Jo? Nepřipustit, jakoby, aby ta moje nechuť přirostla v to, že já už prostě definuju svůj život tím, že jsem ten, který bojuje proti šéfovi. Jo, tohle nebezpečí tam je, nebo i v té rodině, když žijou prostě takhle vedle sebe, že ta žena nemůže odejít s tím dítětem, protože nemá prostředky, jak chlapí zera. Tak prostě, a v té rodině je to daleko těžší, tam je to nepoměrně těžší, tak prostě vytvořit si, začít žít vlastní život, vytvořit si své přátele, začít si vytvářet, nežít, jako tím, nežít tím sporem a tím strachem, co zase bude doma, ale snažit se žít svůj život a definovat svůj život. Ne, aby definoval ten můj život on, ten druhý, já se vůči němu vymezuji, že já jsem ten, který bojuje proti němu. Že pak vlastně on definuje, já dávám jako tu sílu tomu druhému, protože on rozvíjí mém život. A to je jediné, co se tam dá říct, a zbytek prostě je prostě na Pánu Bohu a tomu člověku. Prostě já dělám to, co... A jestliže přijde a řekne jako zase nějaký blbý nápad, řeknu samozřejmě, udělám. A snažím se, aby mě to nevyvedlo jako z toho mého klidu a z toho mého světa. A on se o to může i pokoušet, schválně jako to drpat do mě, jo? Aby jako mě vykolejil, abych já se zase vymezil vůči němu. Ale prostě já mám svůj svět a v tom chci žít. A toho se snažím jako dobře udělat. To je to na stůl. A chci dělat to, co mě baví, proč tam v té firmě jsem. A to samozřejmě jakoby... A jestli je to člověk, kterého baví, že to jsou prostě určité typy lidí, které baví jako rýpat do druhých a čekat, že prostě je vytočí a čekat jejich reakci. Jo? Tak jestliže já budu žít svůj život, on si nevím někoho jiného, do kterého bude rýpat. Že já najednou vlastně mu nereaguji tak, co on chce. Takže on si nevím někoho jiného, do kterého bude rýpat a kde bude vybuchovat. Že on chce, aby prostě ten člověk vybuchnul. Ale jako na tu původní otázku, co dělat v takové situaci v rodině, jsem schopen žít svůj život, tak nejsem uspělý. Mě napadlo, že jsi zavřel záhradu, že pláze na druhou míst, ale... Ale to je jako ten boj, to je pořád ten boj o tu vlastní identitu, o to, co jsem já,
že protože jsme se setkáváme denodenně, že nás jako spousta lidí šprtá a šťourá, jestli jsme tady duchovním jako tom poli, tak známe tak jako pokušení, že jo, protože člověk si sedne, že teda fakt už začne studovat, no a v té chvíli zazvoní telefon a něco neodkladného jako je. Ne? Takže to známe, takže já bych řekl, že i to pokušení, jako které přichází, je vždycky jako inteligentní a cílené, to není plošné, to není jako přírodní síla, to je plošná, je inteligentní. Takže vždycky je ta otázka po tom, co dělat, no a vždycky ta rada je pokračovat v tom, co jsem dělal, než přišlo to vyrušení. Že? A samozřejmě, že my na to více či méně rádi reagujeme a přijímáme to, protože jako se fakt nemusíme se učit, nebo co já vím, na tu činnost, která nám není tak příjemná. Takže my na to skočíme nebo takhle, ale ta dospělost je, že si vytyčují ty cíle a prostě tam jdu. Začínáme jako je plnit. No a k tomuhle dospět, no tak to žijeme každý den, že jo, a není to jednoduché, znova to zkoušíme a více či méně se to daří. Ale každý znova den jako si vytyčujeme cíle a jsme od toho odvádění a musíme se jakoby vrátit zpátky, že chci žít to, co si myslím, že chci žít. Co si myslím, že dobré. A pořád jsme toho odvádění, že zase 22 nejezdí tam, kde má, nebo že to se rozkopané, ale se vlak přijde pozdě a furt. Ne? A buď mě to bude nasadit jako naštvávat, anebo získám ten nadhled, že tohle není to podstatné. Že podstatné je vlastně, že to je prostě součást života. A zastanovat se nad tím, že prostě máme zase vládu, jakou máme, jako máme. Zaplať pánbu, já považuji za zázrak, že tady nevládne komunisté s socialistama, že nemají většinu. To považuji za zázrak a děkuji všem, kteří se modlili, sestři, za tohle. A to, že prostě, že budou podléhat pokušení moci a pokušení peněz, budou. Ale ukažte mi jediný den, kdy tomu tak nebylo. To prostě není věc, která by měla vyvádět z nějakého mého životního rytmu a dělání toho, co si myslím, že je dobré. A těchto věcí pořád, to je furt. Je pořád. Že? Tak jako, tak jak to je, no. Nejde si odpovědět na otázku. No. V podstatě tak pozitivně, ale teda teďka co když můžu, nejsou nějaké další otázky, já bych si tady nevěděl nějak materiál. No nic, nejde o případně. Když tam to vstupilo, ale až bude obstavit cíle, tak pochopíme, že to můžeme. Pochopíme, že můžeme jít pát. No, já jsem ještě si říkal, že teda se tak v podstatě teda vím. To popisujete na tom, že ten člověk má nějakou tu tendenci dospívat, jako nějakou samovolnou. Ale chtěl jsem se to jako je možný, že ten člověk vlastně zůstane pořád nedospělý, jakože k tomu, že se to nedostane, se to zasekne. Jo. A to je zničí situace, ale potom si no. S tím vlastně nedokážu pořádat vždycky. Jako to... Existuje pan Erikson, který má takovou teorii o celoživotním nějakém uzrávání, že prostě podle Freuda ve 12. jsme jako hotoví a tak. A pan Erikson přišel a řekl, jako, že to tak není. Takže vlastně celý život my nějakým způsobem jako osobnosti máme nějaký úkol, nějak zrajeme. A je zajímavé, že ten nejvyšší vrchol je, že jsme moudří. Moudrý starý pán. To je prostě jakoby člověk, kterým se má dospět. Kdyby jsme my chtěli být moudří starý pánové, tak jsme pro šaška. Protože když nám 35, tak zase podle něho máme tendenci a máme, co máme dělat, produkci. A když neděláme chlap, který je mu je 35 a dělá produkci, tak je z toho prostě na prášky. Prostě nezaměstnanost pro chlapa, který je 35, je totálně zničující. Potřebuje zase udělat produkci. Který jen háže jako
tady je hromada písku, je přehážet jeden tam, druhý den zpátky, to je jedno, a prostě on musí vidět produkci. Jo? A takže v tom celoživotním cyklu máme nějaké věci, přes které jako jdeme. A jaká byla otázka? Otázka byla? Jo, to rozpívání. To rozpívání, no. To rozpívání je vlastně o té individuaci. Protože já vlastně z toho dítěte, když jsem závislý na těch rodičích, se mám dostat do stavu, kdy jsem schopný přežít ve společnosti taková, jaká je kolem mě, plnohodnotně, to znamená, mám jakoby se množit, z hlediska biologického, z hlediska sociálního, mám za sebou něco vytvořit a tohle je plnohodnotný život. A mám být u toho ještě jako, mám dělat smysluplné věci. A mám být u toho šťastný. A dokonce je to ještě tak složité, že není možné, abych já jako si jako řekl, jak to má být, protože já musím být, že jsme vzájemně závislí. Že já nejsem spokojený jako ten alkoholik samotný v té garáži, ale já se musím dostat do takových vztahů, že jsme vzájemně na sobě závislí. A já tyhle vztahy, já v nich prostě, je to dynamický systém, není to statický systém, není to lineární. A já vlastně musím pořád to korigovat, abych to pořád jako ustal. Jo? A to koriguju ty emoce, ty vztahy a těch 7 vektorů. Jo? Identitu, smysl, krize středního věku, kompetence musím tohle, protože potom, že jim zaměstná, musím zvyšovat své dovednosti, že jo. A tohle pořád musím jako v tom dynamice se pohybovat. A tomu se říká dospělost. Blbý, co? Takhle jako jsme, já to vždycky mám, takhle jsme stvoření, tak si nestěžuju. Jo, ale kdyby prostě někdo přestal tu dynamiku jako vnímat a prostě řekl takhle, jo, to nějaký čas to vydrží, ale pak zjišťuje, že svět je jinde. Dětská už jsou prostě jinde a tak dále. Znamená, je to pořád nějaké vyvažování a pohybování se v těch 7 vektorech a zřejmě jejich zvětšování. Jako rozšiřování té zóny toho komfortu. Což je vlastně ten starý pán, který tu zónu komfortu, mu prostě barák přijede tank. A já říkám, no tak to je dobře, že když tam, že tam byla manželka, no. Aspoň nějaké štěstí po 50 letech. Pardon, omlouvám se, to jsou hloupé vtipy, pardon. Tak jako, ale prostě, jakože ten starý pán už zažil toho tolik. Prostě zeptej se Židů, co prošli holokaustem, jestli prostě mi děkuji za každý den je geniální. Jo, když by prostě vás, někdo z vás měl ten problém, že se cítí chudý, zajďte si do Albánie, nebo že máme špatnou společnost, že tady jako máme špatné politiky, nebo že tady máme špatné školství, prosím vás, zajedněte si auta, je to 2,5 kilometru, zajďte si do Tirany, do Albánie, buďte tam týden, nejlépe, když si tam dáte, jak mají výbornou zmrzlinu, ale potom budete se na záchodě. A zajíte si tam, buďte tam týden, zaručuju vám, když vyjedete do Černé hory, budete líbat zemi a budete zase říkat, jak je dobře. A jak přijdete tady, bude se vám zdát, že jste v nebi. No? Skutečně jsme jako velice na to dobře. Takže je to jenom jakoby porovnání nějakých tohodle, ale ta prostě dospělost je ne statika, ale prostě dynamický systém, ve kterém já se musím jakoby neustále jakoby pohybovat. Jak to je počítač? Určitě. Takže, a je to jako komplexní jako systém, znamená, člověk se zaměří na jednu věc a ty ostatní mu vědou, že jo. Tak se zaměří na jinou věc a ty mu zase uvědou. A říká, come on. A ty jsi jako nervózní, jako má běhat, ne? Tak prostě sejdeme, kam jsme a začneme to jako komplexně zvětšovat. No, když se vrátíme tady k tomu mluvnímu věku, o čem jsme se bavili, tak vlastně tady o tom mluvíte, tak ten člověk to musí pořád nějak stabilizovat.
A teďka otázka zní, když vidím druhýho, o kterým vím, že je nestabilní a že nemá tendenci se stabilizovat, mám do toho vstoupit a nějakým způsobem se pokusit udělat tam něco, nějaký stabilizující zásah do toho systému. Záleží, jak moc vám na něm záleží. Pokud je to Saddam Hussein, tak je tam nebudu vstupovat. Pokud je to moje manželka, tak samozřejmě tam se budu snažit jako vstupovat co nejvíce. Snažit se intervenovat. Prostě pokud mi za něho stojí ten člověk, tak samozřejmě to budu dělat. Pokud mi to nestojí, tak to dělat nebudu. Navzdory tomu, že se bude bránit aktivně třeba. Tak jedna z těch kompetencí jsou ty vztahy. Jako a umět vidět tu jinakost toho druhého. To je pravda, že jako každý to asi bude vnímat nějak jinak, ale řekněme, že bude určitých, určitě, bude to ale bude určitých měřitek, třeba můžeme asi říct, že nějaký stav objektivně není dobrý. Když někdo jako zjevně začne brát drogy a chlastat, a mě na tom člověku záleží, a teďka jako prostě budu chtěl, aby přestal chlastat, přestal brát ty drogy, jo, tak nějak asi se musím do toho postupnout, co jako musím dělat. A teď je otázka, co teda s tím dělat. Protože v konečném důsledku můžu ztratit, že jo, přímo dělat. A on nemá tu potřebu, jak by více méně se sám zachránit. No, tak to... A tady to si asi zrovna to asi příklad, ty, asi teda... Jako... Upřímně řečeno, když jako děcko začne jako brát drogy nebo takhle, tak existuje pouze jedna rada. Jestliže mi na tom člověku fakt záleží, tak najít nejlepší odborníka, který existuje. A to mi v podstatě asi šlo. Jako do jaké míry já můžu sám intervenovat, a jako kdy, jestli už tam je nějaká hranice, můžu potom jako teda radši hledat. To je vždycky, že jo. Protože pokud jako vždycky začínám sám, že zjišťuji, že už na to nestačí, tak dám pomoc. Ale moje rada je, nemá cenu vždycky dát to nejlepší. Je tam dotaz nebo jenom? Číslo jedna je přiznat, že je zmatek. A číslo dvě je přiznat, že se mi v tom zmatku nežije dobře. A že to ve mně vyvolává nějakou emoci. Ta emoce je rychle co dělat. No, ale když se člověk přizná, tak zjistí, že rychle nic nevyřeší. A začne jako rozumět, jako nějak rozumějí to uvažovat. A je to otázka životního stylu. A to znamená, já můžu si říct, ta rychlost doby je něco, co já chci, a chci žít rychle. Nebo můžu říct, to není zdravé, takhle žít nechci. A musím si vybrat, co chci žít. A potom, jako, když si vyberu, tak nemá cenu jako zase to žít na polovic. Takže já, jestli dovolíte, tady přečtu, co
jakým způsobem se my křesťané, že ta otázka na životním stylu je, co mám dělat, to znamená, ta otázka u nás křesťanů se převádí na to, co je Boží vůle, abych v té chvíli dělal. Protože věřím tomu, že to je někdo, kdo mě má rád, je dobrý a kdo mě poradí dobře, že má daleko větší hodnotu než já. A co teda tam je? Číslo jedna, nároky písma. Bible je obecná. Bůh může promluvit i skrz konkrétní verš. Ale to jsou obecné věci. Bible, desatero. To znamená, jestliže mi někdo bude říkat, hele, pojďme se živit jako nájemní vrazi, to je rychlý život, tak je to život. To bude velký příjem, velké vydání, bude to rychlý život. Chci to, nechci to. Když jakoby mám se zeptat, že to desatero, ta Bible se může říct, že to je kondenzovaná nějaká moudrost toho lidstva za ty 3000 let, co to zažilo, všechny ty omily. Takže číslo jedna, nároky písma, Bible. Číslo dvě, pořád tady skáče, puzení ducha, prohlubovat jeho poznání, někdy proroctví, ale to je vždycky potřeba zkontrolovat, prověřit. Prostě puzení ducha. To je číslo dvě. Bible puzení ducha. Číslo tři. Zdravý rozum. Což je většina rozhodnutí. Že ten duch, to jsou věci, které jakoby konkrétně, ale i povolání nebo takhle, kdy skutečně člověk se rozhoduje, že ta Bible už nestačí. Jo, a chci to vidět od Pána Boha, co mám dělat. To je duch. Třetí, zdravý rozum. To je většina našich rozhodnutí. Když prostě jsem taky zašel, že jsem jako říkal, Pane Bože, tak, co mám dělat? Jsem ti plně k dispozici. Tak co? Ne, a Pán mu říkal, já jsem ti rozum, tak ho používej. Takže zdravý rozum. Za čtvrté, konzultace na jiných křesťanů. Znamená, že si nechám, zeptám se, co mám to. A za páté okolnosti. Sledovat je a nespěchat. A skrze tyhle věci můžeme jako hledat, nacházet Boží vůli. Znamená, jestli řeknu ano, já jako křesťan chci žít křesťanským způsobem života, tak mám Bibli, to jsou takové ty obecné věci, že si pořádně konkrétně, tak ti říkám, Pane Bože, tak kde jsi? Ne? Máš tady se o mě starý, tak se starý. A snažím se porozumět duchu. Třetí, zdravý selský rozum. Čtvrté, tam bylo rada druhých křesťanů. A páté, okolnost. Skrze okolnosti budu taky problém. No a podle toho dál to svůj život hromadí. Nic lepšího neznám. Kdybyste znali, poradili. Jestli nejsou žádné otázky. Co? Co? Jestli už nejsou. Ajťáci. Klasický příklad. Ajťáci, to jsou, oni se vdají, nebo ožení, nebo co dělají, a to jsou jako věční kluci.
protože oni jsou tak jakoby v tom svém počítači, že ty, a oni si už dokáže vydělat, že ty komplence mají takový, že si dokáže vydělat v té škole, takže mají nějaký životní standard, a oni vlastně ani toho moc nepotřebují. A oni jsou tak jako zaměření v těch počítačích, aspoň ty ajťáky jako třeba těch 5, 10, 15, 20 let zpátky, to prostě byly takové jako takový nějaký ujetí, že byly zaměření prostě na ty počítače a celkem nic jenom nezajímalo. Ne? A nějaké vztahy je nezajímaly a prostě nějaká identita, ustavení smyslu, jakýkoliv jiné vektory je prostě moc nezajímavé. Chtěl být kompetentní v těch počítačích. No a pak skutečně docházelo k tomu, že buď si vzali někoho, kdo toho toleroval, anebo by se rozhodli velice rychle. Že jako ženská, žádná ženská bude tolerovat, když ten chlap se jí počítače a nestará se o něj. Takže tam v těch filmách, v těch IBM a tohle tam to bylo dost výrazné. Takže je potřeba jako znát sám sebe, kam, co mi jde jako samo, že jo, když jsem sangvinik, tak ty vztahy není problém, ale je problém hloubka vztahu, ne počet. Když jsem melancholik, tak samozřejmě ustavení smyslu, to už mám ustavené v kolebce, že už to mám promyšlené. Ale každý jsme nějaký a je potřeba jako vidět, že některé ty věkony budou stát více sil a některé méně. A je potřeba prostě jako znát sám sebe a vědět moje práce, jestli chci být integrální, tak to neznamená, že na jedné straně prostě budu extrémní Einstein, ale musím mít ženu, která teda mě zaváže a na mý datě a učešeně a tohle. Pak vlastně jsem schopen existence, ale bez své manželky Vyáča nebylo schopen existence. Ani zbyt nevěděl. Takže ta vzájemná závislost, která tam byla, třeba fungovala. Takže snažit se jako v tom dynamickém systému něco mi bude stát víc sil, něco méně. Než se musím zaměřit, něco mi to samé. A je potřeba být jakoby asi rovnoměrně nějak rozvinutý. Já se tam potom ta integrita. Tak já myslím, že to bylo zajímavé, vyčerpávající. Takže my moc děkujeme a vám děkujeme, že jste přišli.